Tento pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar. Tento pořad vám přináší Jägermeister. Kdybych měl jedenou bombu ve sklepě, tak bych jako velice váhal, jestli si ji nechat jako atomovku, nebo ji rozebrat a udělat z toho jedený reaktor. Kde se toto tu zobralo? Já bych ještě váhal o tom, jestli si neudělat nějakou luxusní sebevraždu. Protože atomovka je strategicky jako super, ale není s tím žádná sranda. Prostě jediné, co se s tím dá dělat, je to odpálit. Já si myslím, že je velmi těžké definovat, co je vlastně hacking. Komunita hackerů je ani ne tak o prelamování, ale skôr o zvedavosti. Je to ta vize, je to ten sen, je to ta touha potom vytvořit něco, přepracovat něco. Chci vidět, jak svět funguje, jak funguje prostě ta úroveň pod tím, co jsou lidé, kteří chcou mít to svoje soukromí vo vlastních rukách. Takže skôr taká ta neochota podriadit se, být politicky korektný. Jen tak něco tě nezastaví a jsi dostatečně, jak to říct, přidrzlej na to, abys něco zkusil. A hranice neexistuje. Já když jsem byl malej, tak mě vždycky nějakým způsobem lákalo rozebírat různé věci a zkoumat, jak fungujou. To je zařízení, který umožňuje měřit saturaci hemoglobinu kyslíkem. No, teď tam třeba slyšet můj srdeční tep. Já jsem FT-60. Tu mám strašně rád, to je vysílačka do nepohody. Často to mám právě zaplý a puštěný celý den a poslouchám to jako pozadí. Máme firmu, která se zabývá vývojem a výrobou high-tech LEDkového osvětlení. Na tom je postavena i tady ta věc, který říkáme nebe. Simulace světla svíček. A to je super, že když je potom třeba tma, tak v té místnosti to opravdu vypadá, jako kdyby tam hořily svíčky. No moja mama, keď som bola malá, tak k mojim 15. narodeninám mi kúpila štartovacie káble. Čo bol najúžasnejší darček, čo som od nej dostala. A ako kebyže mám povedať, že keď môj záujem o vysoké napätie začal, tak ja fakt neviem, ale... Mě vždycky ma zajímalo, jak věci fungují, prostě jsem rozoberala staré prístroje, čo doma teda někdo vyhodil, já nevím, starý videorekorder alebo starý televízor. Tiež ma hrozně zajímalo, že jak ten svět funguje, jak čo funguje. My spravili magnetickou rezonanciu a dali mi ty obrázky. A mně se to tak páčilo, že jsem si to zavesila. Je to fakt asi jediný portrét seba, čo by som si zavesila. Já hacking vnímám něco jako extrémní formu kutilství. Ahoj, Borky. Od začátku Brmlabu byly různé takové tendence a pár projektů, které se nějakým způsobem opíraly o lidskou fyziologii, o medicínu, o zdraví. MedLab vzniká proto, aby se mohl hackovat člověk na fyziologický úrovni. Patrně ten první projekt nejspíš bude se právě týkat smyslové deprivace. Celý tady ten prostor je řízený a monitorovaný počítačem. Jsou tu čidla na kvalitu vzduchu, teplotu, vlhkost.
dálkově to jde ovládat téměř všechno, například světla, takže já teď můžu takhle třeba zhasnout normálně světlo a rozsvítím si ho počítačem například. Fenomén hackerspace je v podstatě už dost starý. Ty koreně jsou právě vždy jednak v těchto technicky založených kružkoch a jednak teda prostě v té počítačové komunitě. Že ti lidé mají potřebu někde se scházet a jako řešit ty problémy společně. Člověk tomu potřebuje i ty přístroje, jako prostě v dnešní době nemá každý dílnu. A ostatní vlíst, jo? Většina těch zakladajících členů a většina vlastně členů, co tu jsou, jsou z matfizů a taky skoro jako počítačovo zameraný. Ale už teraz je to tak, že jsou tu fyzici, biologovia jako já, takže se to hodně tak jako poměšalo. Ty lidé jsou velmi přátelský, ale nebudu příliš brát ohled na to, že někdo je možno senzitivnější. Možno je toto částečně i ten důvod, proč nemáme příliš veľa ženských členů. Cítím se jako dievča, vůbec jsem nějak nikdy nemala pocit, že by som byla něco jiné, ale já jsem jako nikdy nepochopila, že čo má být zaujímavé na kabelkách, alebo make-up. Je to v podstatě transformátor jako každý jiný, to znamená, že tam je primárna cievka, sekundárna cievka. Nemá to žádné praktické využitie a vyrábá to v podstatě blesky. Má to tu výhodu, že je možné do těch výbojů modulovat tóny. On je sice polyfónny, ale nezvládá jako keby různé hudobné nástroje. Každý tón to je vlastně zvuk o nějaké frekvenci. A to znamená, že on na té frekvenci se zapíná a vypíná rychle. Takže ono si v podstatě ten Teslák sám vyberá, jakou hudbu na něm pustíme. A zjistili jsme paradoxně možno, že na něm velmi dobře zně klasika a zně na něm výborně Bach. To tričko si sdělala, jo, Lásko? Jo, to bude moje tričko na open party, ale ještě není uschlý. Takže ukázka působení pepřáků. Pepřového spreje, ne? Jo. A akce bude Medla Grantur, Chili Challenge, ochutnávka, kapsajce nových extraktů. Ahoj, jen toho neruším. Ale super, a byli jste úspěšní? Sonda ulovena? Jo, ok. Dobrá, a zítra? Jenda je vyšťavený ze sondy, bude až zítra. Byl v noci. No, i teď. Teď znova, oni nespali. Asi ne. Chceš si kafe? Máš ho tam. Aspoň přežiju dalších 10 minut, tyjo. Lásko. Oficiálně se starám o počítačovou síť v rámci jednoho úřadu. Bude to znít zvláštně, ale ve své podstatě nemám vystudovanýho nic. Nakousnul jsem chemii v Bechyni, potom nějaký silnoprout. Démone? Kriste, kde zase je? Já jsem dřív miloval matematiku. Výsledek jsem měl dobrý a stejně jsem to neměl uznaný kvůli tomu, že jsem nešel standardizovanou cestou výpočtu. Ty školy, i přesto, že jsem na nich nevydržel, tak mě minimálně dali do života strašně moc v tom směru, že jsem začal přicházet na to, co v životě nechci. Tady to je můj job, který mě baví. Homogenizační reaktor na suchý sypký látky. Na výrobu tablet. Ve farmaci. Je to kreativní. To se mě na tom líbí, no, že člověk má kam s tím jít dál. Vlastně funguju na doporučení. Pravda je, že já nemám moc vysoký finanční nároky. Jo. Pro mě jsou finance spíš, řekl bych, nástroj ke svobodě. Nefunguje dotyková plocha. A odmontuju to a podívám se na to vevnitř asi. Ty vole, tady je i čistý. Tomu nic není, ty vole. Tomu nic není. Ale tady to Luky vypadá, že je fakt v hejzlu ten frekvenčák.
Jo, bohužel občas ty věci nevyjdou tak, jak se plánujou. Dobrý? Jo. Takže modrý jsem. Modrý jdu. Tak, test. Ne, pořád chyba, pořád chyba, pořád chyba, pořád chyba, ne. Ne, to pořád dělá tu samou chybu. Ahoj Jerry, neruším tě. Ale prosím tě, mám naléhavou prosbičku, nemáš náhodou? Nemáš. Ale já si teď ten monitor ještě vezmu do Brmlabu, protože tam máme nějaký jako dotykový plochy, takže se podívám, jestli tam nebude nějaká kompatibilní. Asko, já mám to zapomněla. Co to zapomněli? Ten monitor. Teraz už pracujem v Akadémii věd na ústave molekulární genetiky, ale tady se učím na státnice z molekulární genetiky a z biochemie. V podstatě v té vědecké sfére zjistím, jak fungují biologické stroje. A beriem to tak, že v tom hackerspaceu, v té jako hackerské komunitě, zjistím, jak fungují technické stroje. Čím viac sa venujem, či už tej vede, alebo teda tej technike, tak tým viac sa utvrdzujem v tom, že veci fungujú tak, ako fungujú. A nie je žiaden vyšší zmysel, alebo nejaká vyššia idea, pre ktorú by sme všetci žili, alebo nejaký vyšší zmysel života. A že sme tu akúsi krátku dobu, ktorú máme, danú či už biologicky, alebo čisto šťastím. A mali by sme z toho spraviť čo najviac, čo sa dá, kým sme tu. Je to na mne, aby som tomu, čo robím, dala nejaký zmysel. Ale viem, že umriem. A viem, že to tak bude. A viem, že potom bude koniec a nikdy nebude. Jo, tyhle zrovna som chtěla, ale... Hej, tak si ich zober, tak ja si dám úzke. Nevadí, tak ja by si... Nie, ja si dám tieto. Jo, máš tam písať. Ja som bola vždycky strašne neistá. V spoločnosti a v akýchkoľvek sociálnych situáciách. A doteraz s tým mám problém, dajme tomu v práci alebo v škole. Vôjdem sa? Sú ešte voľné misky nejaké? Kdežto v Brmlabe proste tam sa uvoľním, pretože viem, že na mňa nie sú kladené žiadne očakávania, ako sa mám chovať alebo ako mám vyzerať. A ja si myslím, že toto tam vyhovuje spoustu iným ľudí, ktorí proste do spoločnosti nezapadli, pretože nie sú schopní splňať tie normy, ktoré od nich tá spoločnosť ako nejakým spôsobom očakáva. Ale teď Ray měl velice dobrý nápad, že vlastně z toho můžu postavit noživý reaktor. A udělat si atomové jako chceš. A udělat si těch atomovek z jedný víc jako, no. Chcem si spravit Faradayovu klec. Respektive nejprve test, tak keď se to při testě neodpálí, tak to bude moje odmena. Je to bezpečné. Já tomu verím. Já verím fyzike. Já taky, ale... No jasně, ale... Aby jsem se přiznal, tak teď je to pro mě opravdu práce, teď mě to nebaví. Ale to je způsobený tím, že... teď tady na ten týden toho nakupilo opravdu strašně moc. Vem si, že když máš klasickou nějakou jakoukoliv práci, tak se ti tam taky určitě stokrát stane, že se ti změní plán a najednou ti do toho něco skočí a ty to musíš celý přeorganizovat. A teď si vem, že takových projektů máš 4-5. A v každém se ti trošku něco posune. A ty třeba v ten jeden den se rozvrhne, že máš 3 hodiny na každý z toho. A ten jeden se ti už třeba protáhne na 3 na 10 hodin. A kam dáš ten zbytek? To mě normálně ukolejbala ta lednice, jak vůbec bručí, tyjo, to je v prdli.
Úplně v klidu. Jo, se lehže už nechví, co? Ale ne, jsi spal asi 5 minut. Jo, musíme začít chodit spát, lásko, nejdýl ve 4 ráno. Já už jsem člověče na pokraji smrti, mě je 32, ale cítím se na 90. Je to ve svý podstatě takovej vnitřní boj sama sebe se sebou, protože ty na jednu stranu pociťuješ únavu a potřebuješ spát, na druhou stranu řešíš něco, co ti nenechá spát. Relax neumím. Občas jako mám touhu třeba zajít si do lesa tak a trošku si tam vyprázdnit hlavu, ale to je opravdu hodně zřídka. Co vím, takhle od toho mou přátel, co ho znají díl než já, tak prý v takovém zápřehu jede od té doby, co ho znají, takže dopad to má takový, že jako třeba společný víkend, že bychom jeli někam na výlet nebo tak, tak je spíš výjimkou. Počkej, tam tašku. Proč lidé jezdí do lesa? OK, tak proč lidé jezdí do lesa, keď nejezdí na houby? No. Nie, podľa mňa ľudia jazdia do lesa. Aj keď nedúfajú, že najdú houby. Ja neviem, príde mi, že to je také viac spoločensky akceptované chodiť do lesa, alebo k vode. Myslíš, že existujú trafačky, čo sú v súkromnom vlastníctve? Fyzický osobie. Áno, fyzický osobie. To mi príde dosť nepravdepodobné. Asi, hej. To by to fajn. Nie? No, to tak niekto ako ty možná. Aha, já jsem ti hovorila, že bude někde v lomu. A fakt? A tady je dokonce? Ale ten je úplně rozbitý. Jo, no. Na sekundárné využitě. Trafový galitě. To je tak cool. Hliadku je trafačku. To je vyzerá z hůra. Jak z těch konců těch izolátorů je taková cik-cak věc nahoru. Ty roztomilé. Áno. Akože nemám nejaké ambície na, ja neviem, založiť rodinu alebo niečo také. To vôbec stojte mimo mňa. Ja proste chcem pádať, chcem zisťovať, chcem zahrať. Či už teda proste s technickými vecami, alebo proste ako vedec, to je tiež v podstate do určitej miery, tam človek musí mať tú potrebu zahrať. To, čo robím teraz, chcem v podstate robiť celý život. Mě to nevadí, že tě hodím na také to města, ale jsi na to prostě bez výkonu. No, to je super, i to estetické, fajn. Kdyby se mě to nebavilo, tak se tomu spírám. Přeci. To je jedna věc, proč se s ním snažím podílet na různých těch projektech, že vlastně trávíme časy takhle spolu. Jo, že jinak se vlastně vydáme málo, protože on to má hodně ty věci naplňujou, bez nich prostě nedokáže žít, takovej on je. A tak já jelikož s ním chci trávit čas, jako samozřejmě, s někým, koho miluješ, tak chceš trávit čas, tak se to snažíme nějak naplnit společnýma aktivitama. Dokážu si dost představit, že to, jaký já mám život, ale nedokážu bez něj bejt, tak že jí to hodně musí taky brát. No. Svíčku, lásko? Ráda svíčku. To je pěkná mapa. No, a proč ne? Či jsi jinou? Možná jinou. A nebo jestli tam chceš tu entropii, tak si tam jde. Sakra. Tak nič, no, tak prostě umrem, no. Tak je život. Jendo, nerozčuluj se. Tak to mám. Můžeš vypadat jako okulovej terorista. Už sám. Ne, teďka jsi jenom zavíral děti do sklepa. Ne, já rád zavírám děti do sklepa, teď. Proč myslíš, že jsme založili Mad Labs? Těch, já nevím, 50 bodů, co bylo potřeba zařídit. V podstatě jich asi 45 zbývá. A tady ten okamžik,
měl už být asi před 3 hodinami. Já to teď tady trošku pofackuju. No, má u sebe Sachy, já doufám, že přijde. Ty, kolik je? Dovolal jsi s tomu Sachymu? Ne, v nejhorším to budeme muset zvládnout bez těch chili extraktů. Jo, jo, protože on je má u sebe. To je super vyřízený, to. Sachy! Ježiš, nazdar, ty ve, jsi v pořádku, já jsem se o to vedl. Máčku, neblbni. Si dám jenom trošičku. Jsem unavený, takže by jsem... A ten kapsajcin teda mimo toho, že trošku pálí, tak... Tak spu... Nechci potom pusu. No tak teď zkrátka se nesmíme líbat, no, chvíli. Promiň, mě to nedošlo. Jaká byla cesta? Ty vole, na pohodu. V Evropě, ale mimo mapy GSM sítí. Nerad bych se dál rozšiřoval. Tak se jdeme ven, alebo... Není tam ještě nějaká druhá vlna, nebo co? Pořád to prostě se propaguje takhle, takže... Takže to uhnout. Vyzerá, že to uhne. Tak jdem ven. A čo je tam ta krabice, tak do něj dá nějaké pití a do něj zvítěš. Tam ještě bolí židle? No. Cool. Tak čo, podarilo se natěhnout prut? Jo. Není to burka náhodou? Je to burka. Je to. Vejdem se. Vejdem se. Tady. Hele, to by se dalo teoreticky. Tak jo, tak začínáme. Já vás mám také rád. Svaštěcí. Máme ještě nějaký kuchyně tam. Medlap je asi úplně v pohodě, ne? Dobrý. Jo. Super. Jde se, nic se nás nezastaví. Schopnosti lidského těla a lidského mozku jsou pro mě pořád jednou obrovskou záhadou. Tady to mě občas i docela deprimuje, že je vlastně člověk jakoby omezený vlastní schránkou, díky čemuž nemůže zahlídnout za ten magický bod, za kterým je přesně ta strašně primitivní formule, nějaká univerzální rovnice, nějaký univerzální pravidlo všeho. Něco se stalo, musím mít něco řešit akutně. Bohužel, fakt mě to hodně mrzí. Ale to zůstane. Pohodě. Protože když to prohlídneš a zjistíš, jak to funguje, tak už nemáš vlastně žádný otázky. A v ten okamžik... Já bych, člověče, potom asi umřel. Fakt. Protože najednou by zmizela pro mě taková ta základní výzva toho něco pochopit a pokořit.
Tento pořad vám přináší Jägermeister. Tento pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar.